že byste žili 100 let, co všechno byste stihli zažít? Zikmund a Hanzelka toho stihli hodně. Režim nevidět. Jak to, že ty chlapi se vrátí? Všichni znají expedice Zikmunda a Hanzelky. Ale nikdo neví, jaký žili život. To zatím není veřejnosti přístupné. Jak to víte toto? Lituju prostě to, že jsem vlastně s Simírkou Hanzelkou vůbec cestoval. Měli jsme zůstat doma. V kinech od 4. září. Z toho pramení i ta moje definice života. Život rovná se přesný součet náhod.